já bych vám vlastně jenom řekl, tak jako to tady jako tak jede. Tady prostě... Jaký je průměrný věk? 18, 17? No, i mladší, i starší, jsou tady 22 let. 22, jo? No, taky se najde. To jsou blázni, ne? Tak, někdo jsem měl i 6,5 hodiny. Oni to umějí vždycky, co? No. Víš, co je nejhorší? Že mě z toho normálně bolí klouby a za chvilku mě prostě začnou tuhnout prsty. Tak. A počkat to za 5 minut, oni to hrajou 2 hodiny, ne? Můžu někomu čumet přes rameno? Určitě, Jo? určitě si to tady projít. Co to těma brstama takhle ovládá, jo? A to myší, jo? To už je léta zkušeností. Já vím, tady to jsem poprvé začal hrát asi v 8 letech, takže 10 let jsem trénoval. Tomík, no, to hrál, no. Jo, no, to je možný. Oni hrajou stejnou hru a vyhodnocuje se, kdo je lepší? No, tady jsou týmy po 5 a proti nim třeba někde sedí další 5 a ty hrajou proti sobě. Já budu hrát s váma. S náma? No? No. Ježiš, to je takový dost naturalistický. My máme jeden takový menší problém. Tam se vejde třeba jenom Topol, nebo Mirek, nebo tam se vejde. No já nepiš to, pane, ten Topol a nedělej mi tam Topolány. A vím i Káru, jo, takovou tu velkou. To je jediné, co jsem zkoušel. Já asi najdu. No to půjdu. Já bych chtěl jenom tady poděkovat panu Topolánkovi, že se tady k nám teda dostavil, že přišel, že se nás nebál. Čau. Takže tady si zahraje... Já už tvrdý prsty, jo. Zahraje... Já to neumím. Flatouty. Jo, protože CSko to nevíme, jo, to by bylo složitější. Jo, tak kdo bude pak chtít si proti němu zahrát tuto hru, tak může. To bude jednoduchý. Jo? Password? Neumím. Právě ta technika, na to se nedá nikdy... Počkej, takže mám už vybraný auto, nebo ne? No to jsem si už vybral, no, je po třetí, jo. Restartoval? Ještě jednou, tady tu, jo. No, to je nejlepší. Ne, počkej, EDR. R je jako na zpátky na start, jo, toto je ruční brzda. Yes. A kde je dusík? CTRL? Jo, CTRL, jo. No tady bych chtěl někoho dohnat a sundat, jo. To každý ty hře vlastně můžu použít jenom několikrát, že jo. No, to nějak naplňuje a to... No počkej, ale my nejedeme ten písek. Já jsem myslel jiný, jo. Tak to je jedno, to dáte tady to, ne? Au! Au! Mám ho. Tam to jedu. Tak. Nebo co se dostat zpátky na cestu? Co je cesta? Tady je to, restart. To je ono? To teda neumím, to je strašně úzký, ty vole. Teď jsem na cestě teprve. Dáme ten. Jau. Ježišmarja. Nějaká zkratka koukám. Jsem tam. Au. To jsem neviděl. Já nevidím tu cestu, jo. Jsem přede mnou. Au. Teď jsem se tomu nevyhnul. Takže zase předjel. Tebe dostanu. Ze dvou. Mně se líbí víc ten písek. Je totiž zajímavý, protože to v těch zatáčkách umím, jo? Já tady... Jako drifty. Dej tam písek. Ne water kanál, to nevím, co je. Umíš změnit? No, tam to jinak nejde. Já chci jinou a to neumím. To já vím, no, a co s tím, jako. To je, když to nakouřit jako ostřej do stromu, jako, jo. To jsou z jednoho týmu, jako, jo. Yeah! To jsem neudělal dobře. Aha, to se nedá projet. Teď mě sestřelil teda.
Někdo mě sestřelil. Tak pojď. Teď jsem to omylem se zmáčkl jinou klapku, ale jsem se přehmát. No jo, no. Co to bylo za lumpa? Já už nemám kolo, jo, takže ono se jede, bez kola se jede blbě. Tak, 6. Ne, vlastně DNF skončil, aha, diskvalifikován. No už je pustím, je to strašný. Já jsem ani jednoho nedohodl. Ne, už, oni už potřebují, ne, jsem jako první jsem se. Tam vysílený do výloh, jo, tam na to lidi čují. To jsou obrazovky normálně, oni zařídili, jasně. A tam lidi. Tak, já vám poděkuju za hru. Tak jo, díky. Díky moc. Díky. Vrahu. Díky, kdo ještě hrál? Ty jsi hrál, co? Díky. Topol výzvu přijel, zahrál si s námi, dopadlo to dobře a snad se příště uvidíme. Zatím, čau.